Zdarky chcánky, dámy a páni, vítám vás Petrolej, jsem tady opět k Máni, ano, a spolu se mnou je tady k Máni i další hororové video. A dneska nic jiného než Escape the Backrooms. Přesně tak, jelikož se nám přiblížil Halloween, je v plných obrátkách a zítra konečně po půl roce průběžných prací vychází můj a částečně ostatních lidí projekt s názvem Backrooms in Real Life. Takže doufám, že zítra všichni v 18.00 přijdete na náš livestream, kde proběhne premiéra. No a z toho důvodu jsem taky zvolil tuhle hru jako takový menší warm-up, aby jsme se pěkně nadhonili a stopořili a těšili. Ale ještě předtím, než začneme, pozdravte mé dva společníky, Mr. Pumpkin a paní Pumpkinová. Jak si můžete povšimnout, dle pokrývek hlavy jsou to oba dva policejní důstojníci, kteří nás tady dneska budou hlídat, aby jsme nepřišli k nějaké újmě. A nebo k průjmu. OK, není tady žádný úvod, pouze jsme se probrali v backroomech. What is the place? Potřebuju najít nějakou cestu, jak se o tu dostat. Na Steamu jsem to taky moc nevyčetl. Informace o hře. Prozkoumejte zdánlivě, nekonečnou rozlohu děsivě známých úrovní v zadních místnostech. Na základě populární tradice creepypasty. Každá z úrovní nabízí způsob, jak uniknout nebezpečí, takže tady nebudeme jenom pouze bloudit a bloumat a zkoumat zdejší smrduté tapety či promáčený koberec. Máme dokonce i tělísko. No pěkné, pěkný breakdance! Pěkný breakdance dáváme. Tak jo, bloudíme po zadních místnostech, dámy a pánové. A naším úkolem je samozřejmě nějakým způsobem to vykokotit, vyprdelit, vymotat. Vše si samozřejmě také dokumentujeme na naší kameru, společně i s datumem a časem. Tahle hra má dokonce i multiplayer, ale já nejsem společenský člověk a nemám rád překřikování na voiceu, takže já vždycky rád zasmrdím u hry single. Já jsem takový single, dám si u toho Pringles klidně, paprikové. Slyšel jsem nějaký pát něčeho. Klepec! Někdo klepe. Ale nevím kde. Znělo to jak na dřevěné dveře, ale žádné dřevěné dveře. Ty vole, takže takhle rychle na mě! Kurva, tak to jsem nečekal. To jsem čekal třeba až po 10 minutách, ty magore. Pan Bakteria, tak se nazývá, myslím, že ta entita, odborně. No, tady trošičku už provětral trenažéry. Lhal bych, kdybych říkal, že v nich nemám nasráno právě teď. Ale co, musíme pokračovat. Ono hlavně je docela dost obtížné v mé pozici, ve více pozicích různých teplých let's playerů, jako jsem já, hrát tyhle hry a něco o nich říkat, protože když hrajete level 0, tak se tady prostě skoro nic pořádně neděje. Chodíte furt úplně po stejných chodbách a horko těžko se tady něco komentuje. Každopádně je to skvělá příležitost, aby se vám třeba dal nějaké menší informace a sneak peeky na zítřejší videjko, které vychází o 8 večer, ale už v 18.00, když přijdete na stream, tak ho uvidíte dříve. A tady máme nějaký... Oho. Žebřiňák. Akorát teda nevím, vole, kudy jsme sem došli, aha. Hnedka Smiler na nás skočil, no dobře, udělaná hra, však ano. Ani jsem se nestihl rozhlédnout. Videjko bude mít kolem 27 minutek. Samozřejmě pročleny nějaké bonusové sekvence, behind the scenes, making of, to bude dalších nějakých 5 minutek. Ale pro všechny z vás zdarma 25 minut plus halloweenského backrooms contentu zítra. Trtej! Kam já to nestíhám ale? Dobrý, stíhám ale fakt tak.
Však to vypadá úplně stejně, jak to předešle, kde jsem byl u těch dveří. A nikam to nevede. No dobrý, ale víme, že se máme teda pohybovat jenom na světle. Což jsou tady tyhle postranní chodbičky s dveřma. Víc za ní hovno. A hádám, že jedny z těch dveří prostě někam budou vést potom. Pane Smilere. Ale je to teda zatím jedna z nejintenzivnějších backrooms her tady toto, že? Hnedka, co to hrajete 5 minut, tak už vás tady nahání smileři, bakterie, hovínka, kakánky. A do piče. A toto je blíž, není? Je. V pohodě. Jak se zatím bavíte? Pumpkinová rodinko! Poland je tady! Takže to jsme v polských backroomech, kartónových. No potěž kokot. Doufám, že tady nebudu nucen žrát polskou čokoládu s bílým povlakem nechutným. Ježišmarja. Figurky Mikulášů a Santa Clausu, to vždycky stalo za veliš prdel. Tomu se nedalo říkat ani čokoláda podle mě, to nějaké zákony jsou na to. A to vždycky říkali, že to jsou nějaké kakaové boby, volem, kakaový krém nebo co. To je prostě ani čokoláda, ty zmrde. No ale my se nacházíme v dalším levílku, ty debílku. A mám dojem, že tento level se jmenuje Pipe Dreams. Ostatně v našem zítřejším videu bude také více levelů. Nebude to pouhé bloudění po levelu 0, což jsou ty klasické backrooms. Žluté stěny. Hovnama nasáklý, jachcánkama nasáklý koberec. Ne, bude tam toho mnohem víc. A já už se těším, co na to řeknete. Jinak ale jestli proti nám něco vyběhne z té tmy, tak úplně nevím, kam se skováme. Protože už jdu minutku a půl a neviděl jsem jedinou zatáčku tady doprava třeba. Kam bychom se mohli zašít, jako samozřejmě můžu se takto pokusit skovat, ale sami vidíte, že jsou vyžraný, vole, kokot a mám pupek, takže úplně to asi neprojde. Co to? I need to run, aha, dobrý. Takže už někdo za mnou běží. Jo, Smiler, jasný, kamaráde! No počkej, jak mám ale dlouhou staminu, by mě teďka zajímalo. Mám ne, že mě dohání. Tam už leco si blikalo. Já se nesmím ohlídat. Dobrý, jdeme doprava, vždycky je lepší doprava. Praváci, praváci rules. Nebo jste leváci? Někdo? Jsem nikdy nepochopil na základce vždycky, když jsem měl nějakou spolužačku nebo spolužáka. Tak když psali levou rukou. Ale většinou to bylo, vole, když to byla holka a levačka psala levu, tak byla mega pěkná. Co si pamatuju. Že jakože škaredé nějaké marfuše a tak to, vole, tak vždycky psali pravou. Ale levačku psali pěkné holky. Fakt? Já jsem psal pravu, takže já jsem hnusák od kosti, to samozřejmě s tím všichni počítáme, že jo? Tady už je zase ta tma. A za chvilku se za námi rozběhne mistr Smilík. Jebem na to, Smilík. Jakmile se ozve ten znásilněný kohout? Ano, přesně tady tento zvuk. Tak potřebujeme ranovat. Nevím ale jak dlouho, samozřejmě budeme běžet do té doby, dokud nás nezačne píchat v boku. Tady něco bliká. Tady. Yes. Co je toto za level? To je něco s týma hračkama, vole. Fun level nebo něco takového. Červené party kelímky, čistá Amerika, dámy a pánové, když jsme byli v Americe. Tak jsme tam také takové měli. A muzika fajnoučka nám hraje. Takový podobný koberec je v Olympii, když jdete do kina. Nebo tady v Odonině, teďka nevím. Ale takový vesmír tam je pěkný. Vypadá jak nějaký Lego panáček. Pak je tady víc, no jasně, jasně!
Myslím si, že úplně není dobré je provokovat. Nevím přesně, co je to. Kurva! Za entity. Ty! Tyhle entity si strčte do říti. Ty vole, to je strašně natěsno. Máš pěknou prdel. To si mě všimne, kámo. Tohle má být fun level pro děti. I prasata. Nebudeme spěchat. No jasně. Doufám, že ta hra nesnímá můj mikrofon. A tady podle mě bude hnedka na mě čumět jeden. Ne? Že by to bylo tak lehké? No kurva. Tady jak nejsou žádné ty entity, tak podle mě je to slepá ulička, ale kdo ví, třeba je to chyták. No jasně. Jestli možná dát maximálně panáka, ale tady to někam vede! Ne, ty zmrde! Dá se tomu utéct? Nedá, kurva! Tak to je v prdeli. Nebudu se tam dívat. Nebudu. Zákon optiky. Když nevidím já tebe, ty nevidíš mě. Hotovo. Ani když si sova pálená v noci, vole, co vidí. Nebo sovy vidí jenom v noci, nebo netopíře, já teďka nevím, jak to je, vole. Ale myslím si, že to je stejná verbež tady tyto kurvy, vole. Aha. Tak to jsem v piči. Nazar! Dej mi balónek! Kamo, ale ta muzika je fakt strašná, to je... jak... nějaká... koleda, nebo... nebo... znělka zmrzlinářského auta. Zmrzlinářského auta, který místo čokoládové zmrzliny servíruje dětské kakánky. Já si myslím, že tady ten chase je prostě nevyhnutelný, vole. No, vole! Fuck you, pane Gerisne! Fuck you, krásná nová vagina pana Gerisna. Aby tě pojebala. Kdyby vás zajímal, proč jsem tleskl, tak ne kvůli tomu, že by jsem si fandil, ale kvůli tomu, že potřebuji synchronizovat zvuk mikrofonu s kamerou. Ty blboune! Podle mých výpočtů, backroom mysticky, odbornicky, matematicky nejlepších by měli tady rovně. Ale je mně úplně jasné, že tady ten žlutozmrt, jo, tak ten mě uvidí. Počkej. Hej, pitomče, mluvím s tebou! Jo, to je fo. Akorát nevím, kde se teďka zastavil, ale doufám, že je někde tady. Protože já potřebuji utíkat! Juhuhu, to jsi kokot! Dobrý, jo, tady to. Jo, vy si honíte péra! Že jo? Vypadá to tak, že si podhonkáváte vajca. Ježiš, kolik jich tu je, kámo, najednou! Jo, oni hrajou na automatech! Ty zrál vlastně automaty. Já tě stejně nechápu, kámo, jak to může furt hrát. Ty nebo to přijdeš za mnou a půjčíš si, vole. Jsem ti říkal, ty prachy vrátím, ne, do piče. To si piču, tak jak asi teda! Ne, zase od začátku se tam nedostanu po druhé. No jsou nadrbaný, já to prostě zapomenu, kámo, co jsem dělal před dvoma minutama. No už jsem si myslel, že si nevšiml, no to jsem si myslel moc. A... díky vás tady 328 522,6 milionů! Jak to mám projít? Jo. Ale tě tady... to nestihnu. Nebo, no, já nevím. Hrajte! Podle mě spíš tudy má, vole. To je tak jako, že půl na půl, víš, když vlezeš tudy,
tak ten tě lapne hned, tam je ten trigger, vole, že on je od tebe třeba půl metra, metru a už tě to zamrdá, zastaví. Takže tohle je taková zlatá střední cesta. Co to je za zvuk, jako to jste zapl vysavač, nebo co to je za zvuk? Co si o tom má myslet? Kam to vede, kurva? Okenice. Jo? Mám? O, pool rooms! No, tak to se očachtám. No, dívej se. Pěkně, cáky, cák. Kač, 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 kačena. No a to bude další, vole, motanice. Tady zase strávím dalších, vole, 20 minut, kámo. Pool roomky. Toť byla má noční můra už za mých mladých let, dámy a pánové. Nechme si tady takový trošičku menší storytelling od Peťana. Řídím se pravidlem pravé ruky, kámo. Vždycky nevystáhne doprava tady v těchto bloudících hrách. Ale jako děcko jste určitě všichni, napište potom do komentu, kdo jste jezdívali na základce na plavák. Místo tělocviku to bývalo, nebo nevím, jak to bývalo přesně. A já největší kus dřeva. Kus největšího dřevěného kokota, co prostě nikdy neuměl nic plavat, prsa, kraula, splývat, nesnáším, doteďka nesnáším do 30 let svého věku, když mě nateče, jo, že to je smiler, kámo, zase ve tmě. Nesnáším k smrti, když mě nateče voda do uší, kámo, takže jakékoliv potápění nebo to plavání po zádech, vole, kde jsi prostě musel ponořit tu hlavu, no tě to bude nadnášet, neboj se, já pičo, voda v ušách, vole, končím, mrtky. Nebudu, takže to pro mě byl největší horor, vole, byli tam lidi, co si to užívali. No, tady máme skuzavčičku, zdá se, že tam to někam vede. Byli lidi, co si to užívali, tady ten plavák, já jsem byl v té nejhorší skupině, jakože ti největší vyvrhelové a dementi, co prostě plavat neumí, ty vole, a trpěl jsem. Tam třeba byla rozcvička a rozcvička byla to, že jsi měl ponořit, že jsi měl kleknout k bazénu a ponořit hlavu do vody, po uši, a bublat do vody, vole, nevím, co jsme tím trénovali, jestli nějakou výdrž, ale bublali jsme do vody, vole, jak bublinka. Jak bublinka ve vodováze jsem musel bublat. Exit. To bylo rychlé, ale ne, to je run for your life, pokud se nepletu, je to tak. Ty kokotko. Takže běžíme. Utíkáme pryč z koupáku, ty kokot. A je to. That's right! Run for your life! To už jsem viděl, že spadne. Naskriptovaná kokotina. No, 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 tak nic. Tam si myslím, že se skovám na chvilečku, dám si tam párek v rohlíku, vole, ve vestibulu. A nic. Protože na tom koupáku jsme měli párky v rohlíku, vole, potom. To bylo jediné, na co jsem se vždycky těšil po tom koupáku, že přetrpím ty 2 hodiny plavání a pokud se neutopím, tak si dám páreček v rohlíčku, vole. Kurva! Tak ale jak to mám projít, když se ty dveře otevřou? Pane Pumpkine! Vy jste policajt! Vy byste měl vědět! My life, fuck my! Ej, co ti nohy stačí, kokote? Nejde to, nevím jak to, Franto! No! Jo, tak tohle bylo dost fast. To mě neříkej, vole. To mě neříkej, že to nestihnu už teď, ty pizdo. Kudy teď, kudy teď, kudy teď? On to neotevřel, tak já nevím! Já nevím, že už jsem to měl! Musím řezat ty zatáčky. To je taková sračka! Tohle je ten rán, tohle je on. Tohle je on. Není, protože hra nefunguje! Hochu, jdi se léčit, vole, týpku, co sdělal tady tuhle pasáž, vole, nebo kdo, vole, ti to poradil. Fakt, kamo. Fakt běž. Zkus to. U doktora. Odborného. Psychologa. Játra. Nevím, dej si játra na oběd. A přemýšlej příště, až tohle budeš, vole, sestrojovat. O pičáku jeden. Nic, já prostě vyskočím, abych to přeskočil, o ne!
Dobrý, děkujeme. Trvalo na to jenom 28 minut. Co to tady chodí za pavoučího muže svetovaného? Tak už jsem myslel, že nejdeš pozdravit, ale nejdeš asi, no, tak co? Jo. Ne. Mám sbírat kazety. Toto je, kámo, první hra, ve které nemusíš interagovat s předmětama. Tobě stačí, když se na to podíváš, on to sežere sám, sebere. A i sežere možná. Každopádně tady ta postižená entita asi úplně si mě ani nevšímá moc. Přijde mně, že by nějak givoval fuck o tom, co tady dělám. Tohle nevypadá úplně jak videopůjčovna, ale spíš jak knihovna. A švédské, ne švédské stoly, švédské bedny se tomu říkalo, švédské stoly jsou s jídlem, vole. To si se švédskýma bednama úplně nebude moc rozumět. Čau. Jo, děkuju. To jsem přesně chtěl. 24. 20, jo, No, tak jasný, vole. Entita je daleko. Každopádně nevím přesně, co toto za entitu má být, ale cením i tak. Já jako absolutní negramot ve vývoji nějakých herních počinů bych nedokázal udělat ani tento level, ani tu entitu tady, vole, pohyblivou, takže big upky. Big upky samozřejmě. Ale zítra vychází Big Rooms in Real Life. To si myslím, že bude legrando. Těch kazet už mám ale dost. Ale jak vidíte, tak stále jsou tady nějaké. Super, super. Už jsem možná měl všechny. Dobrá hra, mám rád. Prosím. Prosím, prosím, dej to tam! Pojď, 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 pojď! Nevím. Je to ono. Nic se neděje. Nic se neděje! Si děláš prdel. No, máte pěkné koníčky a i volesí korky koňadry, ale to mě nezajímá teď. Šuliné. Hurá, děkujeme. Jo, Ring Light, mám tady natočit nějaký TikTok, ty debile. Jo, to byl portál. Fajn! Další level. Toto nevím přesně, jak se jmenuje. To si myslím, že je mínus nějaké moc dlouhé číslo. Jsem to někde viděl na YouTube. Máme tedy stoupat do výšin. Kostelní věže. Asi jo. Venku nic nevidíme. Iba čisté nebo jsme teprve v 12. patře. 13. Jde to rychle. Já si musím vychcat, kámo, protože já už točím 2 hodiny a viac se nedá vydržet. Takže pane pumpky, nevrňte to za mě, když tak. Když jste chtěl něco říct, máte možnost, já jdu chcát. Nemám na to nervy už. To bude hodně vysoká rozhledna tady toto. Lednický minaret. Kamo, tak jak vysoko mám ještě vylézt? 59. Ty debile! No je to v prdeli, já to nepolezu znova. Co? Byl to, no, nebyl to všechno jenom sen. Venku máme backrooms, vesničku.
Hodně štěstí, kokotko! Děkujeme, že jste si zahráli předběžný přístup. Fajn, máme dohráno, já doufám, že se vám dnešní Big Room hra líbila. Je to taková malá předzvěst toho, co přijde zítra. V 18.00 začíná halloweenský stream a zároveň s tím bude potom i premiéra onoho halloweenského videa, a.k.a. Big Rooms in real life. Takže doufám, že se zítra všichni uvidíme na adrese twitch.tv/ptngms a společně si to užijeme. Budou se míchat halloweenské drinky, halloweenská výzdoba, halloweenské zvuky, písně, challenge a další srandičky. Pro dnešek už je to ale všechno, díky všem, co dali palec nahoru, napsali komentář nebo poslali nějaký donate ve formě díky, po případě dali členství. Mám tady pozdrav pro druhou a třetí úroveň, jmenovitě je to pan Kopí, David Kroulík, Nečum Zmrde, Majfo, DJ Bobo 99CZ, Arm John, Josef Vílek, Michal Šmatera, Milan C92 a Polibmi naleštěnej zadák. Díky moc za podporu, já se s vámi prozatím loučím, vidíme se zítra a čus kundus, ahoj.